Tak vážení a milí přátelé, máme tady Bořečka srdíčkového, chlapečka úžasného a teď to bude boj trošičku, protože se koukáme do oušek. Ouška potřeboval kocourek začišťovat, i když přišel do útulku. Já jenom zběžně se snažím říci, že... Vůbec spolupracovat. No, ono je to akční. Jestli něco uvidíme. Vina, snažím se říci, že kočičky přišly nemocné z původní lokality, přišly v takovém virovém období a skutečně všechny s virózou. Pochází z vedlejší vesničky a řešíme, u Bořečka jsme museli změnit léčbu, teď mu ta léčba zabrala, ale my jsme asi v polovině léčby a ta léčba vyžaduje zhruba měsíc s tím, že začišťujeme ouška. Kocourek Bořeček je úžasný, úžasný kluk, mazlivý a je synáček vlastně kočičky Fifinky, která taky pochází z našeho útulku. Tak přátelé, samozřejmě videjko tam budete mít posunuté, to znamená, že určitě už budeme třeba finišovat léčbu a tak dále, dáváme ještě podpůrné prostředky, já to videjko ukončím, protože tak to prostě je, že ty kočičky se brání čištění. Uši nejsou jejich oblíbená činnost. Tak, mějte se krásně. Naschledanou, ozveme se zase.